Zdárek Párek, vítejte v pátém kapitole a druhým části. Tak jo, tak jdem na to. Tak ještě jedno a lépe. Docela to bylo těžký teďka, jako tohle. A nebo jsem tak debilní, že mi to fakt dneska nejde. We need to move. Já totiž nevím, jestli to bude stačit. Já si myslím, že ne. Za 5, jo. Jsou hrozně drahý tyhle ty. Ale zase účinný, jako. Ale asi jo. Tak, jdem na ně. Kidman! Joseph, are you all right? Yeah, I'm fine. I think you'd better get down here. Hold on, I'm coming. Takže ještě jednou a... Všechno vedle. Neuvěřitelné. Ustála hrozný ta hajzlová. No to si dělá sranu. Úplně všechno vedle. Jsem teda mistr Muškatýra. Zapal ho. Shit, let's hurry it up. Here they come. Oh my god. Oh my god. Bitch. This is getting tough. Hrozně nesmrtelný to je tady. A co jí tady? Po ní si tady sápete jak to? Jak nebezpečný vrah oni. Oh. Oh. Stačilo uhnout. Oh. Watch out, they've got dynamite. Jo, vím o tom, běžím. Tak vydrž. Ježiši, pomoc! Sejmi ho! No. Fuck! No. Ty říkáš fuck, ty vole. Že bys měl radši krev. Come on! Hele, come on! A někde je to? Někde to háže, tamhle. Všichni oslepněte. Aha. On mě ještě s tím nepraští. Ty jo, ale pěkně se rozlítnu. Chtěl bych. Dělá to bum? Kde? Kde mám jí? Tamhle. Běží jak olympiádu. Pěkně ty. Is that it? I think
there's still something nearby. Jo, běžím. Don't be a hero, back off. Ježišimara. Zůstej zmrt. To je zničit, spálit. Okamžitě. Ne. Tyhle fakt miluju tyhle ty. Bestie. Padla ti maska? Je. Je. Ne. Já jsem normálně z toho záběru zmizel, jako jo. A o mě se... Ne. Ty vole, tam jdou jak ožralej, ty vole. No, to je v hajzu. Tak ještě jedno a lépe. Takže tentokrát co? Kde se vyloupí? Ježišmarja. Tebe sejmu. O, pryč. Pryč. Ty vole, to bylo fus. To mi doma je rozjítlá hlava. Help me. Help me. Help me. Still something nearby. Kdyby se trošku pospěšil s tím doplňováním, byl bych nejradši. To tady si slím, vět, a pak si tady stěžu. Jo, na to jsem úplně zapomněl. Tady jsou vlastně ty ty. No. Co že jsem se na to vzpomněl, ty jo. Škoda, že nemůžu mít dvě sekirky, to by bylo fajn. Jednou bych hodil a druhou bych praštil někoho tím. No, a najednou tady nikdo není, jo. On to nepálí, přece. To nemůže pálet, přece. Šelet. Tyhle druhý šelet. Ty už žiješ? Momentík. My tady rychle pozbírám. Takže pak. Pak nebude ani čas. Jako takhle, když se to tady všechno poklidíte a pak klidu pozbíráte, tak máte klid pak na chvíli, že jako. Protože vy pak musíte něco hodně rychle udělat. A nebudete mít čas ani se to tady v klidu prozkoumat
a pozbírat popřípadně náboje. Ale říkám, mám to na norma a jako docela... tak nic. Je to docela jako hardko. A hlavně sami vidíte, že si tam nechávám čtvrtku života vždycky, takže strašně moc si syslím lékárniček a těch i injekcí, že jo, samozřejmě. Kde jsme byli? Vydržte, ještě vydržte. Hned se vám budu věnovat. Já se tady v klidu pozbírám. Ty jo, tady nemůžu najít jednu místnost. Že by to byla tamhle? Jo. Přesně tohle jsem hledal. To je jako všechno. Já jsem tam předtím měl aspoň tak minimálně 4 mozky. Jeden byl tady, druhý tady a dva tady. Tady si to opravdu mění, koukám. Tak jo, jdem na to. Máte prostě za úkolem co nejrychlejším způsobem. Musíte jí zachránit její život. Aby se nám neutopila. Tak to říkal jeden známý. Jsme si u něj stavili a on prý na nás. Počkejte si 9 minut. A já, cože? No to je Spartan. Jo, ale shoře, výborně, výborně. O, zemřil ty brďo. Je ta díra tady. Jako já se vám musím přiznat, mě to tady taky docela trvalo, než jsem vůbec našel, kudy se mám dostat, kam vůbec mám jít, protože já kolikrát jsem to tam, kolikrát jsem došel. Jo. No. 22. A 5, jo. 22 on top. Jo? Mám to. Jsi v pořádku? Co mě líbí tyhle ty americký debilní keci, víš co? Jsi v pořádku? Ne, jenom jsem si tam koupala, vole. Joseph, Kidman. Ty jo. Jak ta židla ještě dopadla dolů, ne? Nebo jako, jak spadla. Abych to dořekl, tak vlastně, než jsem našel tu díru tady, jo, co tady byla ve zdi. Já jsem furt čemáková tady na břížích, jo, říkám, kurva, jak se tam dostanu, ty. Až potom, kdy jsem, vlastně, já nevím, myslím, že takhle, no, jak jsem čemáková tady, tak říkám, ty, tady je díra. Ale po takový dlouhý době, jo, když já nevím, na podruhý myslím, že, nebo no, spíš na podruhý. Na podřetí už by to bylo moc. Nejsem si jistý, no ale je všechno možný, že? Jak jsem tvrdil, že jsem to dohrál několikrát a přitom to tady hraju, jak kdybych úplně amatér. No, takže jsme zjistili, že Joseph
a kým nám spadli nějaký neznámé díry. Díry. Where'd they go? Tak bych rád viděl, co to tady jáší. Díva. Tady fakt nic není? Taky jsem chvíli kolikrát byl udělat tady. Jsem pořád... To si pamatuju, na poprvé jsem furt takhle běhal do kolečka, jak debil, že jo. Pak říkám, tamhle je nějaká škvíra, ty jo. Ty jo, to jsem se ani nešel. O. No však no vedle, ty. No, já jsem ho chtěl sejmout kuši, ale pak když jsem koukal, jak je napíchnutý, tak říkám, tak ten asi těžko. Ale každopádně, než se vydáme na cestu, si tady pořešíme pár zajímavých věcí. Už se blížím. A to jsem zase někde jinde. Kidman, you there? Jo, louží krví se tady procházím. Vypadá to, že by... Já vám dám, abyste vstávali. A tady bude ten? Sebastian. Ze skla právě. Hezky, hezky, hezky. Počkej, neutíkej mi. Ty vole. On hoří. Jo, dobrý. Ale hořel a žil. Tě rozšlapu. Kdo vyhraje? Ty nebo já? Ty vole. Ty prasácký tenhle. Protože se mi ta hlava rozlítla, když jsem do něj kopnul. Neuškodí. Nějaký takový ten penicilin. Jak jste si vůbec měli, jako... Můžete mi klidně dát... Pod mým videem můžete mi psát do komentářů a můžete mi napsat, jaký máte názor na... Sebastian, maybe we can lift this enough for Kidman to go under and open it from the other side. We're counting on you. All right. A můžete mi napsat názor sněhový kalamity. Jak jste si vůbec dostali do školy, do práce a jinak? Klidně pište, rád se pobavím. Let's get going. Oh. We should go. Oh, děkuji ti.
I'm glad you're both all right. It's odd, though. Why would they catch you instead of just killing you? Maybe he didn't see me as a threat. He? Víš, co to zas bude? Oh, ne. Zrovna ona. To jo, úplně přesně vím, co to bude. Another one of those doors. Je někde? Myslím, že tady. Bo to bylo vůbec. Jo, nic. Ten minulý jsem se vůbec nevšimnul, to jo. On tam byl takhle jakoby strašně moc blízkosti. Podle. Tohle ještě po mně chce. Pozvánka na ples. Sebastian. Tak jo. Tak jdem na to. Užijeme si zábavu. Všude samý lahváče. To je samý alkoholik normálně tady. Stávaj na chcení, no. A to se možná neměl dělat. Samý mozky. To je nádherné. Ale tohle budu se muset bát. Tyba, já si toho nemaj bojím, ty. Oh! Oh, nekecej. Dobře, já. Všechno plný, jak je to možné? No, já si myslím, že ne. Jo, musím se modlit, abych nikde našel sirky. Nebo něco, čím bych mohl pálit. Protože mám za to, že tohle to bude hodně divoký. No dobře, tak aspoň nábude. Tam škoděj. Všechno máme. Jo, to mrazici si to necháme. Tady je? Kde, co to bylo? Nába. Já nikde slyším to. Co to bylo? Jak je?
Ty jo, ty díry ne, jak má nahoru nějaký, to bylo pěkný. Ty jo. Bez ním tak nechtěl bych takhle upadnout. No, hurá. To budu fakt potřebovat. Jsem byl asi dobrý blázen, ty jo. Se pět toho bojím tady, tyjo. Tady někde měla být past. Nebo už to vystřelil? To je divný. To bude něco zlýho, když jde tak pomalu. Ježiši. Musím mě kurva prohodit. Ty bude, jsi to stihnu. Dělej. Učíkej. Ty bude vedle. Utíkej, tě říkám, utíkej, zapal to a vypadni. Ty vole, co ty to si za bestii? Fire seems to work. Ty vole. Normálně se mi z toho skroutěly koule, ty vole. 360 stupňů má. Vítající čajci měli. Vedle zas. Oby. Dobře, na potřetí, ale nevadí. No tak tohle bude pěkný humáč. No, přesně. Úplně vím. Máte se na co těšit. Teď zrovna máme tady nebezpečnou bestii. Ty vole, ale ta vypadá tu. Ne, ale ona je nebezpečná. Hrozně nebezpečná. Musím pálit tam, kde ona je. Yes. Dělej, utíkej, utíkej. To má něco šilného. Ještě je toho ta hudba. Spalka! Yes. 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 Ale ona nechcípne ještě. To fakt ne. Já ani nikde ji slyším. Yes. Tady máš kopačku. A ještě furt nechci dne. Jinda jedna. Ty vole, a neskoří. To ale pěkně najízdí. Protože ona je už docela nabroušená. Jo, je, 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 je. Pojď. Pojď mi na ráno. Ty vole, ty seš úplně jinde. Jo. Ty to bylo extrém. Už scípni ti říkaj. No to si dělá srandu, ona. Ona bude nesmrtelná. Jo, už možná vím. Dělej, si říkám. Říkám ti, dělej, zapni to. Už ne, jo. Tak já musím na druhou stranu asi.
Asi jo. Kurva, to mi tak ní... O, ona jde za mnou. Ne, nesmíš, nesmíš. Dělej, skoč tam! Skoč! Dělej! Skoč! Kurva! Já už doufám, že už zavře. No ona je fakt nesmrtelná. No ona je opravdu nesmrtelná, svině. Ne! Ne! No, tak takhle to vypadá, no. No, ty si fátka jako bomba. Ten tancuj nám. Zatancuj nám. Vyhle, kde se nám teda? Tak to jsem. To je... Na Vánoce prostě tohle. Vybrala i tiket, i tiket, i tiska. Ona nehoří. No to si dělá srandu, ne. To je na schvál tohle určitě. To je určitě udělaný, aby... Abych zas... Dostaneš do tlamy tiska. Protože zveš jak děvka. Kurva. Sereš mi. Fakt mě sereš. No a ta ani neschoří. Se v tom ještě vysela vyživá. Já jsem tady střílel pastě, protože já nechci nic. No. Ty vole, běž. Ty vole. Ona nebouchla ta plechovka. Kde ty seš? Ty vole. Ješ. Nechceš dělat Aleše, ne? Spálit ti říkám. Ješ. Tady další, výborně. Brliky, brliky. Ale fakt všude. Ty seš debil? No už jsem si myslel teda. Už mě chtěla vykouřit, ale. Je to. Zapálí jí? Svíčka, o. Potřebujete baterky? Zrovna došlo. No a najednou chci pláděl, a to si prdel. Neuvěřitelný. Tak jo, tyjo, tak jsme ji zabili. A můžeme ji dohajzit.
to, to byla hrozná svině, ale na to, že to je nenormální, tak docela hustý, jako. Ne, ne. No počkej, ty si tady ještě streamnu možná. Pobrat věci, že jo? Genealogy suggests increased susceptibility to external stimuli, pattern adaptiveness. Could you be what I've been searching for all these years? And under my own nose? Unbelievable. There can be no mistake. To bezky udělaný, to compatible. A tady je ten Leslie, který ho celou dobu pronásleduje. A on je v jeho hlavě a on jakoby myšlenkou do... Jeho myšlenka má jako, že jde staré... Jakoby do našich myslí, že tak nějak jsem to pokupujeme. Takže my jsme v jeho myšlence, že nás jako tam dostal. Takhle to je vlastně řečené. Dobrý den. Oh. On je tu nervózní. Tyva. Teď jsem úplně přemýšlel. Co tady vlastně potřebuje? Zlání si? Jak vidíte na obrázku, tak vypadá hezky, jako mě se docela líbí, ale je nebezpečná, no, fakt bych ji nechtěl mít doma, no.